tady další vydání naší soutěže Já chci být milionářem, u které vás jako každý týden vítá Vladimír Čert. V našem studiu je už po 8. pan Jára. Dobrý večer, pane Járo. Dobrý den. Pan Jára nepracuje, nemá to prý zapotřebí, protože je bohatý. Případnou výhru by vyměnil za ty peníze, který mu na půdě chytli plíseň. Pan Jára je rozvedený, z manželství má jedno dítě. Mimochodem, máte holku nebo dítě? Dítě. Vaše manželka z vás dřív prý dělala milionáře, jak to dokázala? Já jsem byl miliardář. Ano, chápu. Někde v hledišti sedí vaše tchýně. Můžete jít zamávat třeba. A váš beznohý jezevčík. Vidíte to, beznohý jezevčík. Jak pak se jmenuje? On se nějak nemenuje. No dobře, no tak jak mu říkáte třeba? Já mu nějak neříkám. Aha, tak jak na něj voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. Pan Jára má hezké koníčky, mezi ně patří třeba zahálka nebo řízené pití tvrdého alkoholu. No a my se v průběhu 8 kol dostali až k druhému záchytnému bodu v hodnotě 320 000 korun. Mimochodem, máte z toho radost aspoň? Každý záchytnej bod dobrý. Jasně, nemáte co ztratit. Pan Jára má ještě všechny 3 nápovědy, na pomoc od publika, přítele na telefonu a nově v závěru pořadu možnost 50/50, ale k tomu se ještě dostaneme. Otázka za 320 000 korun zní takto. Co nebo kdo je Herpes? Za A. Německý pan Pes. Za B. Lidový výraz pro hádajícího psa. Za C. Pásový opar. Nebo za D. Přezdívka Vlastimila Harabasa. Co? Co nebo kdo je Herpes? Já nevím, no. Co? Německý pan Pes. Za B. Lidový výraz pro hádajícího psa. Za C. Pásový opar. Nebo za D. Přezdívka Vlastimila Harabasa. Co? Těžká otázka, to už vaše tchýně už se potí. A to ona dělá, no. Vy jste říkával, že často bývá cítit potem. No to ona i předtím. Že vy stříní jako normálně. Ať máš starosti, ty Tak vole. samozřejmě, je to možné. Je to stejný princip jako bungee jumping. Musíte se kouknout dolů, že? Ale nás nezajímá, co děláte s vaší tchýní, ale co nebo kdo je herpes. Zkuste to třeba vylučovací metodou. Jako, že bych tady... Jo, takhle. Takže to nemůže být za A, německý pan Pes. Ne, německý pes. To je jinak. Takže je to za B. Lidový výraz pro hádajícího psa. Ne, psi nehárej psice. Takže za C. Pásový opar. Ne, určitě ne. Takže je to za D. Přezdívka Vlastimila Harabase. Nebo já nevím, jak mu říkají. No helejte se, máte ještě pořád všechny 3 nápovědy. Co třeba zkusit nápovědu od publika tady? No to já nechci, vole, ty mi záviděj prachy, že by mi poradili blbý. Pravda. Je pravda, že minule se k vám publikum nezachovalo hezky. Dokonce se mi podezřívalo, že to jsou svině převlečený za publikum. Že vám radili, že pravé a nenažrané šelmy jsou Levhard a Pithard. Tak co třeba zkusit
zavolat nějakého přítele na telefonu, někdo, kdo by vám poradil. Je někdo takový? A co ty je Václav, no? Definitivně. No, Mám mu zavolat? ale zavolejte mu, no. Zavoláme tedy pana Václava. Už to zvoní. No? Dobrý večer, tady Vladimír Čert a jsou... Já jsem přece byl samý si, ale ten prdel z někoho jinýho. To už je dneska čtvrtý čert. Nazdar! No, tak. Nevím, jestli jsme vytočili správného pana Václava, ale vytočili jsme ho hezky. Tak já nevím, já vám poradit nemůžu, rozumíte, ale zkuste zavolat někomu, kdo vám vždycky pomohl. A to snad je paní Beata. Paní Beata vám vždycky pomohla? No, někdy dvakrát za odpoledne. Dobrá. Dneska má Beata svátek, víte to snad, ne? Já doma nemám jízdní řád. Dobrá. My tedy zavoláme paní Beátě. No? My se jí zeptáme, jestli neví správnou odpověď. No, co je? A jak to dopadne, Tak co je? se dozvíme až za chvíli. No, co je? No co by bylo, ty vole, teď jsou reklamy, ne, ty vole? Že jsem si bral tebe, ty vole. No, ty vole, takovýhle Se máš dostat na těch 640 a pak jdeme 50 na 50. A my jsme domluvený, ty Tady nebudu vole. riskovat po nějakém 320 upocenej. No, ale že já tady je riskuju. Že já jsem si bral tebe, ty vole. No, já jsi měl vzít Láďu, ty vole. Hele, ale za těch 640 tady pro tebe mám moříšek, jo. Ve kterém městě byste hledali Pražský hrad? Nebo za 10 milionů, no? Seřaďte od největší po nejmenší tyto známé osobnosti. Čenský, z Kamene, Janoušková, Rytinář. No, ty vole, to jsi měl rád teďka, ty vole. Takže si vzpomeňte Herbes a... Ale bacha, tohle je poslední reklama, myslím. Člověče, tohle je jediná reklama na vložky, která se mi docela líbí. Jak ona tam jde tím skleníkem spoceným, jaký tam kreslí do toho zamlženýho vodu. Ono to končí krásným sloganem. Zapomeňte na své staré. Neznám ženskou, která by se na ně vzpomněla. Hele, bacha, připrav se. Žere. Jsme zpátky k našem soutěži pořadu Já chci být milionářem. Pan Jára využil nápovědu možnosti na telefon a vybral si paní Beatu, která mu vždycky pomohla, někdy i vždycky pomohla. Zavoláme tedy paní Beatu. Ahoj, tady Beata. Momentálně mám zákazníka, brouko. Pozaří zubkové. Zajímavý záznam. Pozaří zvukového tonu si může začít ani Karla. Takže, no, paní Beata poradila jako vždycky dobře, ale bohužel byl to záznamník. No, tak já nevím, tak co s tím teda? Tak já bych to asi vzdal, no. No to nemůžete, to byste dostal východu přes držku od opravy. Vy se musíte dostat na těch 640 a pak jedeme 50 na 50. Co když vám, pane Járo, ukážu tohle? Ježíš, tak tuhle teda ne. Ježiš, pardon, to je moje sousedka. Na Duda pláži. To je zvíře, co? To je materiál. Jsem si tady napsal, vyplavený, uhynulý vorban. No dobře, no tak zkuste popřemýšlet ještě o někom, kdo je taková vaše brána k milionům. Je někdo takový? Ale no, tak jedině pan Josef, no. Pan Josef je vaše brána k milionům. No. Dobrá. Takže zavoláme tedy pana Josefa.
Takže dědeček, výborně. Pane Josefe, pane Jan asi neví, rady s otázkou za 320 000, to nebo kdo je herpes a vyfrýste jeho krána k milionu. Já jenom připomínám, že na zadání otázky a na odpověď máte 30 vteřin. Pane Járo, ptejte se. Teď! Ahoj dědo, prosím tě, kam si dal za A svoje vkladní knížky, za B bábiny vkladní knížky, za D zlato a za D všechny prachy. No Jaroušku, babička to všechno dala mimo slavníku, Járo. Přece do mimo slavníku, Járo. Do slavníku. Jak je to prosté? Jestli se chcete stát milionářem, stačí se přihlásit do naší soutěže, zavolat někomu z vašich příbuzných, oškubat je o všechny prachy a stát se milionářem jako pan Taviána. Čurknul, ne?